Mladí milenci Gina Allenová a Brandon Day si vyrazili na jednodenní výlet, který se změnil v peklo. Ztratili se v mrazivé horské divočině a nemohli najít cestu zpět. Tito obyvatelé města uvízli v přírodní pasti, z níž není úniku. Byli jsme tam uvězněni, úplně odříznutí. Když se zdá, že už to nemůže být horší, jsou vehnáni do příběhu smrti a beznaděje, který nyní hrozí i jim. Pokud uděláme nějakou chybu, zemřeme. Brandne, honem! Česká televize uvádí americko-britský cyklus Přežít. Pomoc ze záhrobí. Události tohoto filmu se odehrály ve 4 dnech v Jižní Kalifornii. Tento příběh je skutečný. Den první. Ne, mami, samozřejmě. Je to opravdu hodný kluk. Jessica ho zná a říká, že je v pohodě. Seznámili jsme se na jaře 2006. Viděl můj profil na internetu na MySpace a za pár týdnů jsme šli na naši první schůzku. Okamžitě jsme si padli do oka, byli jsme tehdy takřka nerozluční. O pár dní později mě požádal, abych s ním jela do Kalifornie. Tašo, jsem v Palm Springs. Vím, že jsou hotely úžasné. Já vím, sama tomu nemůžu uvěřit, že jsem tady. Je naprosto skvělý a je to skutečný gentleman. Ne, kdyby mě chtěl unést, neudělal by to na pracovní konferenci, ne? Získal jsem kvalifikaci k účasti na Národní konferenci o obchodu. Byl jsem finanční poradce. Dovolili mi vzít si sebou jednoho hosta a tak mě napadlo, aby jela se mnou. Těžký den v kanceláři? Moc těžký. Řekl jsem jí, jak by se ti líbilo jet na dovolenou do jednoho turistického střediska. Všechny výdaje jsou hrazené. To nemůže být špatné, ne? Na závěr konference si Brandon a Gina vyjeli na jednodenní výlet do blízkého překrásného místa. Protože plánovali, že se vrátí dřív, než se setmí, oblekli se oba jen lehce. Nechám si tady peněženku. Mohl bys mi tohle vzít k sobě? Brandon už má plné kapsy a tak zde nechá mobilní telefon. Vůbec jsme o tom nepřemýšleli. Měli jsme tam být jen pár hodin, tak jsme si to aspoň představovali. Se svou nadmořskou výškou 3302 metrů je Mount San Jacinto druhou nejvyšší horou v Jižní Kalifornii. Během naší cesty nahoru se zmínila, že je to území, kde žijí pumy a že je v této oblasti také mnoho chřestýšů. Ale pokud zůstanete na turistických stezkách, nemělo by se vám nic stát. Tato přírodní lokalita patří mezi nejdrsnější oblasti Spojených států a Mount San Jacinto je druhým nejvyšším vrcholem Jižní Kalifornie. Není zde žádná silnice ani příjezdová cesta, takže jedinou možností, jak se dostat nahoru nebo dolů, je lanovka. A zatímco teplota může během května dosáhnout v poušti při zemi 80 až 90 stupňů, vrchol je dosud poprášen sněhem. Někdo říkal, že tam bude zima a vítr, protože vystoupíme ve výšce 2600 metrů. Takže bychom si měli vzít s sebou nějakou mikinu nebo bundu. Zkrátka něco takového. A tak jsme se dostali až na vrchol a vydali se na procházku. Bylo to naprosto dokonalé. Takže si prostě myslíte, že se tady nemusíte starat o nic. Typický mladý, zamilovaný pár. Young couple in love. Když jsem uviděla ten sníh, rozhodla jsem se, že se proplížím za Brandonem a že se s ním budu koulovat. Brandon. Otočil se a já ho trefila přímo do hlavy sněhovou koulí. Byla to legrace házet po sobě sněhovými koulemi v květnu.
Počkej, přestaň. Poslouchej. Co pak je? Slyšíš to? Zní to jako vodopád. Nech to! Tak jsme se vydali hledat ten vodopád. Slyším ho. Už ho vidíš? Ještě ne. Nezvyklí na takovéto prostředí si obyvatelé města Dallas v Texasu neuvědomili, že si s nimi hora pohrává prostřednictvím akustických triků. Přestože se zdá, že zvuk vodopádu přichází zblízka, ve skutečnosti se odráží od okolních skalních stěn, násobí se a vytváří ozvěnu kolem celé hory. Zdálo se, že to není daleko, ale myslím, že si ty zvuky s vámi pohrávají. Hrají si s vaší myslí. Musí to být někde tady. Už jsme tam? Začíná to být pořádná túra. Už to nemůže být daleko, Gino. Uvidíš. Konečně jsme opravdu našli ten vodopád, který ale nebyl nijak působivý. Nejsou to zrovna niagarské vodopády, že? Ne. Máš to? Tohle možná nebudeš chtít vidět. Ukaž mi to! Udělali jsme pár snímků, které nedopadly vůbec dobře a pak jsme se rozhodli jít zpátky. Už bychom se měli vrátit. Ano? Určitě. Gina a Brandon mají 20 minut na to, aby se sešli s ostatními výletníky na stanici lanovky. Ale vracet se cestou, kterou přišli, není snadné. Zdálo se to tak snadné, když jsme sešli z cesty, abychom došli k tomu vodopádu. Měli jsme pocit, jako bychom jen obešli pár balvanů, propletli se mezi několika stromy a tam už to bylo. A tak jsme se taky snažili jít zpátky, ale zdálo se, že nám to trvá daleko déle. Slyšíš to? Tudy. Nemůžou být daleko. Slyšeli jsme hlasy, ale nemohli jsme se k ním dostat. Nyní už zbývá méně než 10 minut, než celá skupina odjede. Brandon a Gina slyší ostatní turisty, ale nemohou je najít. Tudy. Nedokázali jsme se k ním dostat. Zdálo se, že jsou přímo před námi, ale nakonec se nám jejich hlasy ztratily. V tu chvíli máte takový divný pocit, že tu asi něco není v pořádku. Mezitím se ostatní turisté vydali lanovkou na zpáteční cestu do svých hotelů. Překrásné, že? Brandon a Gina si nyní uvědomili, že nezmeškali jen sraz s ostatními, ale že ztratili cestu zpět ke stanici. Začíná to být skutečný test jejich rodícího se vztahu. Vůbec nevíš, kde jsme, že? Přesně. Ale aspoň se snažím najít cestu. Říkal si, ty si tam můžeš sedět, jestli chceš, ale já jdu dál. Myslím, že chtěl být ten velký, silný chlap, který se přede mnou nebojí. V té chvíli jsem si pomyslel, že je důležité vyslat k ní signály, jako že nemůžeme propadat panice, že se musíme soustředit na dosažení cíle, který je nedaleko. Přes Brandonovo odhodlání najít stanici lanovky se jim do cesty staví hustý borový les a příkré skalní stěny.
Jsou až močivě blízko kýžené stanice, ale prostě ji nevidí. Tušil jsem, že jsme blízko. Musíme jen jít ještě malý kousek kupředu tímhle nebo tímhle směrem. Uvidíme něco, co poznáme a budeme v pohodě. Tak to chvíli pokračovalo a pak jsem si uvědomil, že ne. Pomyslel jsem si, vlastně mi vážně došlo, že jsme se ztratili a v tu chvíli jsme se rozhodli, že začneme volat o pomoc. Hej! Je tam někdo? Halo! Dva nám chybí. Určitě odjeli zpátky taxíkem. Jedeme. Už jsme zmeškali čas srazu a to byl skutečný problém. Předtím to bylo jen zaškobrtnutí. Teď se to změnilo v problém. S přicházející nocí jsou Gina a Brandon ztraceni v jedné z nejpustších a nejdrsnějších částí divočiny v Jižní Kalifornii. Ale co je ještě horší, nikdo neví, že chybí. Bezprostřední nebezpečí, které Brandonovi a Gině hrozí, je podchlazení. Jsou jen lehce oblečení a teploty tady v horách mohou v noci klesnout i pod nulu. Musí si udržet tělesné teplo, jinak jim hrozí omrzliny a může následovat i smrt z podchlazení. Měli jsme na sobě jen lehké kalhoty a větrovky, jinak nic. Nebyli jsme připraveni na takovéhle počasí, ale neměli jsme ani žádné potraviny, ani vodu, protože jsme se původně chtěli jen krátce projít, něco si vyfotit a vrátit se zpátky k horské stanici lanové dráhy. Nebyli jsme zkušení turisté, jen obyčejní výletníci. Brandone, je mi strašná zima. To je dobrý, Gino. Je to dobrý. Cítil jsem se za to zodpovědný. Jedna věc je dostat se do špatné situace sám, ale dostat do takové situace někoho jiného, z toho se vám svírá žaludek. A když v jedné chvíli Gina začala plakat, tak jsem se začal omlouvat. Je mi tak líto, že jsem tě dostal do téhle situace. Ale ona mě hned zarazila. Řekla jsem, ne, jsme v tom spolu, oba jsme udělali špatné kroky, následovali jsme jeden druhého. Takže si myslím, že v tu chvíli to přijal. Uvědomil si, že ho v žádném případě neobvinuju, že jsem tam s ním a při něm a že to společně zvládneme. Tady nemůžeme zůstat. Umrzli bychom. Musíme se pohnout. Ale kam? Šli jsme předtím kolem nějaké jeskyně. Tam to bude lepší než tady. Tak pojď. Gina a Brandon klopítali tmou a uvědomili si, že jim tady v horách hrozí mnohá další reálná nebezpečí. Varovali nás, že v těchto horách jsou pumy a chřestýši. V tu chvíli jsme opravdu netoužili spatřit žádné zvíře žijící tady ve volné přírodě. Tamhle je. Počkej, nechoď do. Proč ne? Něco by tam mohlo být. Nic tam nevidím. Nevím, jestli to byla jen spontánní reakce nebo instinkt, nebo jak ho napadlo to udělat, ale vzal si můj fotoaparát, což jsem považovala za geniální. Nevím, jak ho to napadlo. Dej mi fotoaparát. Foťák? Má blesk, ne? Jo. Zapíná se tady. Opatrně. Ukaž mi to. Je prázdná. Nic tam není. Přestože už Brandon a Gina nejsou na otevřeném prostranství, stále jsou vydáni na milost a nemilost silnému chladu hory Mount San Jacinto.
Té noci opravdu dosáhl chlad takové úrovně, jakou jsem do té doby ještě nikdy nezažil. Na hodinkách jsem měl 11 hodin v noci a tak si pomyslím, to máme před sebou ještě dalších 7 hodin téhle zimy. A už teď se třeseme zimou. Jak dlouho to ještě můžeme vydržet? Den druhý. Brandon a Gina přežili dlouhou chladnou noc ve svém nouzovém přístřeší. Jsou vyčerpaní, protože neměli nic k jídlu ani k pití. Přesto se Jeanina mysl soustředí i na daleko všednější obavy. Tohle bylo nejhorší rande, na kterém jsem kdy byla. Uvízli jsme někde v horách s klukem, kterého jsem sotva znala. A teď ucítí po ránu můj dech, uvidí mě bez make-upu a mám špinavé vlasy. A to jsou všechno ty klasické holčičí věci, o kterých přemýšlíte, když jste v nějakém novém vztahu. Brandonova mysl se zaměřuje na praktičtější úvahy. Přemýšlel jsem, že došlo k řadě selhání. Za prvé, výletní autobus měl daný počet cestujících a jmenný seznam, takže měli přijít na to, že jsme se tam nestihli vrátit. Za druhé, při večeři si museli někteří lidé z mé firmy všimnout, že tam nejsme. Bohužel ona selhání způsobila, že nebylo zahájeno pátrání. Protože už konference končila, Brandonovi kolegové z práce si nevšimli, že chybí. Brandona a Jeanu navíc doma čekají až za další 2 dny, takže ani jejich rodiny nemají tušení, že jsou pohřešovaní. Brandon a Gina šplhají dál na vrchol hory v domnění, že se musí dostat výš, aby došli ke stanici lanové dráhy. Čeká je ovšem pořádný šok. Můj bože. Ale po stanici není ani stopy. Gina a Brandon si nyní uvědomují, že přešli na jiný hřeben hory. Podívej se dolů. To je ten strom. Je tam spousta stromů. Ne, to je ten mrtvý strom, kolem kterého jsme šli nahoru od lanovky. Jo, šplhali jsme nahoru sakra dlouho. To je pravda. Teď vědí, že jsou ještě víc ztraceni, než si mysleli. A další mrazivá noc před nimi v této nadmořské výšce by je mohla zabít. Tento mladý pár potřebuje nějaký plán. Vidíš tu říčku? Tu říčku tamhle? A ta teče směrem k Palm Springs. Jo. Rozhodli jsme se, že se pokusíme jít dál a dostat se odtamtud, že zkusíme jít podél té horské říčky, která nás musí někam dovést. Takže když půjdeme po proudu, můžeme se odtud dostat. Pojďme. Co si ovšem Gina a Brandon neuvědomují, je, že mezi nimi a řekou je jeden z nejzrádnějších terénů, které tato hora nabízí. Podívali jsme se na sebe a řekli si, nemůžeme jít nikam jinam než dolů. Sjížděli jsme ten svah po zadku, myslím, že s jednou nohou napřeženou přímo před sebe a s druhou nohou zdviženou nahoru jako kormidlo. Tak jsme se pohybovali. Cestou jsme uvolnili pár pořádných balvanů kolem nás, což bylo trochu děsivé. Balvan veliký asi jako půl cestovního kufru se valil dolů a pak jsme ho slyšeli narazit na úpatí skály. Udělat nějakou chybu. Budeme buď mrtví, nebo zranění tak, že tu pravděpodobně zemřeme. Jak se Gina snažila klouzat dolů, skopla několik balvanů. Brandne, pozor! A tady je. Řítí se přímo na mě, přímo na mou hlavu. Brandne! Ne, kde jsi? Minulo mě to tak o půl metru.
Bylo to opravdu těsně. Bože můj. Bože můj. Hora je příliš příkrá a zrádná, takže se po ní nedá vyšplhat zpátky. Brandon a Gina jsou nyní odkázáni k tomu, aby klouzali po skále dál bez ohledu na nebezpečí. Ne. Trvalo nám to skoro celý den. Kolem 4. nebo 5. hodiny jsme konečně byli dole. Je to první voda, kterou Brandon a Gina pijí po více než 24 hodinách. Voda může prodloužit jejich přežití, ale bez zdroje potravin se už jejich zdravotní stav zhoršuje a jejich úsudek také. Domnívají se, že když půjdou po proudu, řeka je dovede do bezpečí. Nemají ani tušení, co leží před nimi v této nepřátelské divočině. Říčka, podél které jsme šli, byla místy tak úzká, že jsme ji mohli pomalu přeskočit, ale jinde tak široká, že jsme si museli po 4-5 balvanech přeskákat na druhou stranu. To poslední, co byste chtěli, jsou mokré nohy. Za normálních okolností by promočení znamenalo jen nepříjemné nepohodlí, ale s blížící se nocí v chladné horské divočině by to mohlo pro Brandona a Ginu představovat smrtelné nebezpečí. V jednu chvíli jsem byla vpředu a postupovala po proudu s lehkostí, jako když se splavuje poražený kmen. Myslím, že je to něco, co jsem se naučila za ta léta, co jsem byla rostleskávačkou. Uvažovat optimisticky. Naučíte se odlehčit mysl i tělo. Postupovala jsem dolů bezpečně, ale on byl přece jen o pár kilo těžší než já. Najednou jsem byl od stehen dolů mokrý. V mokrém oblečení Brandonovi nyní skutečně hrozí podchlazení. Protože nemají, kde by se ukryli, musí dvojice rychle přemýšlet, jak zabránit tomu, aby plíživý chlad noci nezpůsobil, že Brandon umrzne. Musíme ty boty sundat. V tom okamžiku jsem se rozhodla. Myslím, že se ozval můj pečovatelský instinkt, který mi velel, abych se o něj postarala. Opět jsme se k sobě přitiskli, abychom se zahřívali. Gina mi seděla na nohou celou noc a snažila se mi pomoct udržet je v teple, protože jsem se v noci pěkně třásl. Den 3. Když se ráno rozednilo, to bylo v pondělí, tak jsme se chvíli snažili usušit boty a ponožky, které byly ještě dost mokré. Doufali jsme, že by se na slunci tak za hodinu mohly vysušit. Jediné, co ještě po 2 nocích bez pomoci v drsné horské divočině Brandonovi a Gině zbývá, je odhodlání jít dál. Nehodlali jsme tam zemřít. A taky jsme opravdu nechtěli spát další noc venku v té mrazivé zimě. Chtěli jsme se odtud prostě dostat. V to pondělí jsme neviděli ani neslyšeli nic, co by nasvědčovalo tomu, že začalo pátrání. Zdálo se neskutečné, že jsme tehdy nic neslyšeli, ale bylo to tak. Museli jsme si připustit, že nás nikdo nebude hledat. Nebo přinejmenším, že pátrání ještě nezačalo. Co říkáš? Nic, jen se modlím, to je vše. Ty nevěříš, že se odtud dostaneme? Ale jo, jen mi to dodává naději. Ale Gininy modlitby zůstávají nevyslyšeny. Hotelový počítačový rezervační systém je automaticky odhlásil.
ale pokoje nebyly ještě uklizeny. Takže nikdo neví, že jsou ztraceni v horách a bojují o přežití. Po cestě jsme museli být opatrní, abychom se nedostali do situace, kdyby nás mohlo něco kousnout, nebo abychom neupadli a nezranili se. Cokoliv, co by nás tam uvěznilo bez pomoci. Po 2 dnech v kalifornské divočině s nedostatkem spánku, bez jídla a bez jediné známky přicházející záchrany byli poháněni jen pevnou vůlí. Pak se v dálce objevily známky života. Nejdřív jsem se musel ujistit, že to nejsou halucinace. Nejedli jsme a nespali a v takové situaci by můj úsudek mohl být zkreslený. Vidíš to? Co? Tamto. Bože můj. Najednou se vás zmocní takový pocit, jakože jsme to dokázali. Je tam někdo? Ne. Brandon a Gina si uvědomili, že tohle není běžné tábořiště. Rozhodně nám bylo jasné, že tu něco není v pořádku. Ty věci byly pokryté špínou a v tu chvíli jsme si uvědomili, že to není dobrá situace. Nikoho jsme neviděli ani neslyšeli. Byl to zlověstný pocit. Hej, Brandone, podívej. Podívej se na to. Tak jsme začali prohledávat ten batoh. Zkoumali jsme jeho obsah. A našli jsme ty mapy. Neměli jsme ani tušení, na co se to vlastně díváme. Byly to prostě nějaké mapy. A byl tam zřetelný nějaký zápis. Brandone, podívej. To je dnes. To je 8. května. Někdo tady je. Ne, Gino. Tenhle záznam je rok starý. Je z 8. května 2005. To bylo neskutečné, že jsme tohle našli přesně na den po roce. A při pohledu na to všechno bylo jasné, že ten člověk byl zjevně na lecos připravený. Byl to zkušený horolezec, zkušený turista. A tohle tábořiště bylo opuštěné. Takže nevíte, co se děje. 8. května 2005. Upadl jsem. Jsem příliš slabý. Nedokážu vyšplhat z kaňonu. Dole je rokle. Nevede odtud žádná cesta. Jaká rokle? Je tu další záznam. Poslouchej. 11. května. Dnes je mi 60. Zbývají mi poslední 2 sušenky. Bože, to je... Tady, 14. květen. Vydávám se dolů k potoku provodu. S Bohem, všechny vás miluju. Prohlížela jsem jeho peněženku a narazila na veškerou jeho identifikaci. John Joseph Donovan, 60 let, Virginie. A našla jsem jeho řidičský průkaz, kreditní karty, debetní karty. Všechno tam bylo. Gino, tohle jsou něčí poslední slova. Právě jsme četli něčí poslední slova. Bylo to přesně na rok a den, kdy jsme našli tohle tábořiště. Někoho, kdo se loučil se světem. A teď jsme tam byli my na stejném místě přesně na den po roce. Klesnout z takové výšky tak hluboko za tak krátkou dobu, to bylo něco, co vámi skutečně otřese. Něco takového se jen tak nestává. To je něco, co si lidé vymýšlejí a pak z toho udělají film. Když jsem prohlížela všechny jeho karty, uviděla jsem taky kartičku s modlitbou. Byla to modlitba ke svatému Krištofovi. A
To je ta chvíle, kdy se spousta nejrůznějších otevřených konců spojí dohromady. Svatý Krištof je patronem poutníků a já jsem se ke svatému Krištofovi modlila po celou cestu. Jeho písmo se velmi podobalo rukopisu mého otce a můj otec měl narozeniny 7. května a byla to spousta věcí, které mě tehdy napadaly. Prostě jsem to nedokázala unést. Bylo to příliš. Brandon pokračoval ve čtení a já jsem začínala ztrácet hlavu. A tak jsem tehdy vzala jeho batoh a pozbírala všechno, co jsem mohla. Vzala jsem jeho brýle, jeho boty, jeho bundu, protože v mé mysli to byl něčí otec. A něčí otec nepřišel domů. A bylo pro mě prostě důležité, aby někdo z jeho rodiny měl jeho věci. Neuvažovala jsem o ničem jiném, než jak se odtamtud dostat. Gino, počkej! Gino! Počkej, stůj! Gino! Byl to prostě zmatek. Ztratili jsme veškerý smysl pro chladné uvažování, kterým jsme si udržovali rozvahu po celou cestu a tohle byl bod zlomu. Počkej, Gino! Brandon ke mně přistoupil a popadl mě a řekl něco jako dýchej. Jen dýchej a uklidni se. Musíme se uklidnit. A jen pohled do jeho očí mi stačil, abych věděla, že se o mě bojí. Tak jsme se chvíli snažili se trochu dát dohromady. To jediné, co slyšíte, je balící se voda. Pro Ginu a Brandona ale ten hororový příběh, ve kterém se nacházejí, nijak nepolevuje. Co je to? Co? Poslouchej. Zase jsme slyšeli vodu. To je ten vodopád. Jo. Pojď. A tak jsme se tam přiblížili. Šli jsme kolem nějakých velkých stromů, které byly blízko vody. A tam jsme uviděli tu strž, o které psal John. Uvízli jsme tam. Byli jsme úplně odříznutí. On měl mapy, měl kompas, měl všechno a nedokázal se odtamtud dostat. Tak jak bychom to mohli dokázat my? Když jsme se dívali zpátky nahoru proti proudu, odkud jsme se právě dostali dolů, nebylo v žádném případě možné, že bychom se tudy vyšplhali zpátky. Seskákali jsme dolů po tolika balvanech a stromech, že nebylo možné se vrátit. Po naší levici se tyčily strmé, kolmé skalní stěny a po pravici byla prohlubeň. Vytvořila se tam ve skále obří prohlubeň. Vědět, že něco tak krásného je tak nebezpečné, je těžké vyjádřit to slovy. Ten pocit, že vidím veškerou tu nezměrnou krásu a přitom jsem tu uvězněná. A pak jsme uviděli, o čem psal. Byl tam asi 40 až 50 metrů vysoký vodopád a žádná cesta, po které by se dal obejít. Byli jsme ve slepé uličce. Pomyslel jsem si, odtud se nemůžeme dostat. Domnívali se, že když půjdou po proudu podél řeky, bude to jejich úniková cesta. Namísto toho je to přivedlo do pasti. Nyní po 2 dnech boje proti strachu bitvu prohrávají. V tu chvíli jsme věděli, že se odtamtud nedostaneme.
Žádná cesta. Žádný způsob, jak se odtamtud dostat. Ten muž byl připravený, měl všechno, co potřeboval. My jsme nebyli připraveni na nic. Měli jsme na sobě jen boty na běhání, balzám na rozpraskané rty, digitální fotoaparát a krém proti slunci. Ten muž byl připravený a nedokázal se odtamtud dostat. Bylo to zdrcující. Velmi zdrcující. Ale pohřešovaný turista John Donovan zanechal Brandonovi a Jeaně něco životně důležitého. Zápalky. Myslíš, že budou funkční? Nevím, jak jsme mohli přehlédnout, že mezi všemi jeho věcmi byla taštička, uvnitř další taštičky a v jedné malé kapsičce dřevěné sirky, kterými jde škrtnout o cokoliv. A byly suché. Jakýmsi zázrakem byly ještě suché. A tak jsme se rozhodli, že rozděláme oheň. Co je to za hluk? Ten oheň? Ne. Něco jiného. Co? To je helikoptéra. To je vodopád. Víš, že je to vodopád. Je to helikoptéra. Hej! Tady! Tady! Ne, tady jsme! Tady! Tady jsme! Ne! Neviděli nás. Sakra! Mladý pár nevěděl, jestli ta helikoptéra převážela turisty nebo hledala je. Bez ohledu na to, o jaký případ šlo, Brandon a Jeana možná právě přišli o svou jedinou šanci na záchranu. Tu noc jsme byli každý sám. Byla to jediná noc, kterou jsme nestrávili bok po boku. Spali jsme dobrých, no říkám spali, ale odpočívali jsme tak 3-4 metry od sebe. On myslel na svoje věci a já na svoje. Mysleli byste, že v takové situaci potřebujete jeden druhého dokonce víc než kdykoliv jindy. Ale my jsme to tak necítili a já tomu nerozumím. V té chvíli jsem začala opravdu ztrácet víru. Ztratila jsem naději a ztratila jsem víru, že se opravdu odtamtud dostaneme. A tak jsem tomu prostě dala volný průběh. Vzdala jsem se veškeré naděje a přijala to. Mluvila jsem se svou mámou. Mluvila jsem se sestrou. Mluvila jsem s nejlepší kamarádkou. A věděla jsem, že jsem mluvila v posledních několika dnech se všemi, které miluju. A že je to v pořádku, když nepřijdu domů. Den 4. V úterý ráno jsme se cítili daleko nejhůř za celou tu dobu, co jsme byli tam venku. A jen vstát a narovnat se ze skrčené polohy bylo obtížné. Více než 4 dny fyzická odolnost popoháněla mladý pár kupředu. Ale teď už ne. Už jen ty za sebou jdoucí noci, ve kterých jsme se vlastně vůbec skutečně nevyspali a jen jsme se třásli, dny plné šplhání a škrábanců, řezných ran, odřenin, modřin a dalších poranění, která jsme si způsobili, když jsme se snažili dostat se dolů z této hory. Byli jsme dehydratovaní a neměli jsme co jíst. Přestože nyní mají přístup k vodě, hladovění má dramatický účinek na jejich zdraví. Naše těla nám začínala sdělovat, že už toho moc nevydrží.
Měli jsme jisté tělesné rezervy při cestě dolů, ale ty už teď došly. Co se přesně stalo s Johnem Donovanem, bylo až doteď záhadou. Když jsem nabíral vodu z tůňky, uviděl jsem něco, co nevypadalo, že tam patří. Část mého já opravdu věděla, co to je. Ale ta druhá část to nechtěla vědět, alespoň ne v tu chvíli. Pro Brandona bylo objevení těla Johna Donovana poslední kapkou. To byla ta chvíle, kdy jsem udělal rozhodnutí. Celé to místo zapálím a oni snad musí spatřit ten kouř. Měli jsme jen ty zápalky. Nevěděli jsme, kolikrát ještě a jestli vůbec uvidíme nějakou další helikoptéru. Tohle byla naše poslední naděje. To byl náš poslední výstřel. No tak. Ano. Šlo to daleko rychleji, než jsem očekával. Ujistil jsem se, že se oheň skutečně rozhořel. Během 60 vteřin z toho byl velký požár, který se rozšiřoval. Brandone? Brandon. Když jsem uviděla ten oheň a kouř a neviděla jsem jeho, cítila jsem se úplně ztracená. Tak jsem běhala dokola na té malé skále a snažila se najít nějaké místo, ze kterého bych se mohla rozhlédnout a pokusila se ho najít. Kde jsi? Konečně jsem uviděla jeho hlavu, jak se pohybuje v té hrůze a jak se plameny zvětšují. Volala jsem na něj, aby si pospíšil a dostal se sem nahoru ke mně. Brandone, honem! Běž rychleji! Běž, Brandone, no tak! Brandone, honem! Honem! Napadlo mě, jak byste tohle mohli nevidět. Na nebi není ani mráček. Průzračně modrá obloha, prostě úžasná, překrásná. A najednou vidíte jen tahle obrovská oblaka černého dýmu. Hořelo to asi tak 3/4 hodiny a vzniklo přitom obrovské množství kouře. Na nebi nebyl ani mráček, takže jsem si myslel, že tohle přece musí spatřit. Napadlo mě, že jestli tohle neuvidí, jestli si toho nevšimnou, tak co dál? Prostě jsme k tomu upínali naše naděje. Byl to takový náš poslední výstřel. Pozorovali jsme, jak oheň začíná doutnat a nakonec už nevydával žádný kouř a v podstatě sám dohořel. Uplynula asi hodina a pořád nikde nic. Tak jsme oba začali klesat na mysli a říkali si, tohle byl náš nejlepší výstřel. Co budeme dělat dál? Vždycky jsem se snažil být pozitivní, že odtamtud najdeme cestu, že nás budou hledat, že se něco stane, že se musíme udržet v bezpečí a že budeme v pořádku. Ale teď jsme byli na místě, o kterém jsme věděli, že tam někdo zemřel. Spousta věcí vám proběhne hlavou, když jste vystaveni takové situaci a řeknete si, možná už je to tady.
Byl to ten nejkrásnější zvuk, který jsme kdy slyšeli, protože ze dna údolí k nám přicházel zvuk helikoptéry. Myslím, že bychom byli oba plakali, kdybychom měli slzy. Ale byli jsme oba tak dehydratovaní, že jsme neměli v těle dostatek tekutin, aby se nám mohly tvořit slzy. Ale ta čistá radost... Radost ze zjištění, že se z toho dostaneme. Jen jsme se objímali a líbali se a věděli, že poletíme domů. Je to takový pocit čisté radosti, že ani nevím, jak to vyjádřit slovy. Nevím dokonce ani, co říct. Je to nesmírně báječný pocit. A kdybychom tam neměli ten batoh, nedostali bychom se odtamtud. A po 4 dnech jsme letěli domů. Vzpomínám si, jak jsem se k němu otočila a řekla jsem mu, zachránil si mi život, protože zapálil ten oheň. A kdyby ho nezapálil, tak nevím. Nechci na to ani pomyslet. Zakazuji si na to myslet. Byli jsme prostě tak vděční Johnu Donovanovi za jeho oběť. Jeho poslední akce, i když už nebyl na této zemi, pomohla 2 lidem. Takže jistí lidé prostě mají způsob, jak po sobě zanechat stopu. Ostatky Johna Donovana byly uloženy o 3 týdny později. Námořní veterán byl pohřben se všemi vojenskými poctami. Gina a Brandon zůstali spolu 2 roky po této tvrdé zkoušce a pak se rozešli. Vyrobila Česká televize 2011.